Já vás zdravím, tady Geekboy, vítám vás už u páté epizody naší série GeekTech a mám tady další zajímavý produkty ze serveru Indiegogo, tedy z crowdfundingových kampaní. Budu tady mít jednu šikovnou věc do chytrý domácnosti, budu tady mít třeba i velmi bizarní chytrý náramek, který rozhodně musíte vidět, a pár dalších věcí. Jako první produkt, tak bych vám rád představil tyhle šikovný tlačítka do chytrý domácnosti, který nesou název Flick, už je to druhá generace. A co tohle umí? Tak když doma máte nějaký produkty z chytrý domácnosti, ať už to je třeba chytrá domácnost od Google, Amazonu a máte tam třeba nějaký chytrý žárovky od IKEA, Philipsu, tak tohle slouží k tomu, že ne vždycky chcete ty jednotlivý zařízení ovládat hlasem, tudíž vy si koupíte nějaký takovýhle tlačítka a ty si naprogramujete, takže vždycky na jedno stisknutí se vám třeba zapne více světel najednou, nebo na jedno stisknutí a případně podržení, tak se vám zapne Spotify někde v Sonos reproduktorech a tohle je velmi šikovný, protože právě ne vždycky chcete využít hlasového asistenta, protože třeba telefonujete nebo s někým mluvíte, tak se nehodí trochu vyrušovat a říkat tam nějaký ty různý příkazy a k tomuhle přesně slouží tyhle tlačítka Flick. Samotná tlačítka Flick tak mají ještě takovouhle baterii, která vydrží přibližně 3 roky používání, takže po pár letech ji potom velmi jednoduše, když tak vyměníte. Jinak tlačítka mají ještě na zadní straně takovou odlepovací vrstu, ta je potom lepící, takže si tohle tlačítko můžete nalepit kamkoliv na zeď. Mně teda z Indiegogo přišel v balení takhle set, 3 tlačítek a ještě jsem tam měl ethernetový hub. Tenhle hub slouží k tomu, že když tyhle tlačítka nechcete napárovat na telefon, protože telefon občas máte třeba v režimu letadlo, takže by se nemohli připojit, tudíž tomu slouží tenhle hub, který zapojíte přes ethernetový kabel k internetu. Máte tady možnost i zapojit infračervený port, abyste třeba si mohli naprogramovat, že na jedno stisknutí se zapne nějaký žárovky, plus se třeba zapne ještě televize, tak to naprogramujete právě přes ten infračervený port, ale ten není v balení, ten si musíte dokoupit. Máte tady potom 3,5 mm jack, abyste do tohohle hubu mohli zapojit nějaký reproduktor, případně kdybyste zase chtěli třeba zobrazovat nějaký zvuky nebo písničky. Máte tady potom micro USB pro napájení a tohle teda ten hub. Slouží to k tomu, abyste měli pořád tyhle Flick tlačítka doma dostupní, ale kdybyste to využívat nechtěli, samozřejmě můžete využívat sami o sobě a oni se přes Bluetooth napárují na telefon. My se teď podíváme do aplikace, abyste trochu viděli, jak to přibližně vypadá. Mám teda vlevo v záložce tlačítka hubs, který jsou napárovaný na ten hub, ale ten mám teď odpojený. Takže my se podíváme na záložku vpravo, kde jsou tlačítka napárovaný na tenhle telefon. Už tam jedno tlačítko mám. A vidíte, že mám možnost si nastavit různé funkce, buď to na kliknutí, dvojitý kliknutí, a nebo kliknutí a podržení. Na jednotým kliknutím tak mám napárovanou aplikaci, která se jmenuje If This Then That, kde mám napárovanou chytrou zásuvku, která ovládá světlo vedle. Tudíž co to znamená? Já když stisknu tlačítko, tak se mi zhasne světlo vedle a když ho zase stisknu, tak se mi během chvilky zase rozsvítí. Vždycky to má nějakou odezvu, protože to komunikuje samozřejmě na Wi-Fi, plus se to ještě musí dorozumět s těma různýma aplikacema, ale funguje to výborně. Potom na dlouhým podržením, tak tady mám napárovaný Spotify, kde vy si dokážete napárovat svůj vlastní účet a spustit si třeba nějaký konkrétní svůj playlist a zvolit si i zařízení, na kterým to chcete spustit. Takže já tam teď daný třeba Jans Echo Dot, což je Amazon Alexa, chytrý reproduktor, ale mohl bych si tam třeba dát i svoji chytrou televizi, takže tohle je taky velmi šikovný, ale samozřejmě těch věcí na to podržení si můžu dát víc, můžu si tam třeba ještě dát, když tady rozklikneme, dám si třeba média, dám si Chromecast. Tak můžu nastavit, že s tím, jak se spustí ten Spotify playlist, tak se mi automaticky třeba pauzne televize, když tam spuštěný nějaký YouTube video, takže si tady jsem si zvolil televizi, dám navigate, dám toggle play and pause, dám save action a teďko na tom tlačítku dlouhým podržením, tak mám daný nejenom to Spotify, ale ještě to pauznutí televize. Určitě si ale na webu Flicku zkontrolujte, co všechno podporuje, jaký všechny věci z chytrý domácnosti tam budete mít. Když si tady ukážeme v aplikaci, tak jenom takhle v krátkosti tam najdete třeba Philips Hue, najde tam IKEA chytrou domácnost, samozřejmě žárovky a tak dále, Live X žárovky taky velmi populární, u nás v Česku možná za stolik ne, ale v zahraničí velmi populární. Máme tady třeba chytrý reproduktory Sonos, takže třeba můžete propojit to Spotify s těma reproduktorama Sonos, taky velmi šikovný. A potom tady máte třeba i možnost ovládat nastavení telefonu, takže vy, když třeba přijdete domů, stisnete tlačítko, tak se vám telefon může třeba napárovat na nějaký konkrétní zařízení přes Bluetooth a je tady toho zkrátka hodně. Je tady nějaký fitness, něco se stravou, nějaký pokročilý věci, potom tady je, jak jsem říkal, ten infračervený port, který si můžete zapojit do toho hubu, takže všechno to jde naprogramovat a těch možností je tady hodně, ale třeba mi tady chybí věci z chytrý domácnosti. Třeba Hue, chytrý žárovky, který používám, a třeba i napárování na Home 2.0, který jsme testovali, kde mám taky celou chytrou domácnost.
Jinak jsem úplně zapomněl zmínit, že v balení potom máte i takovýhle samolepky, které jsou přesně dělaný na velikost samotného tlačítka, takže si tam můžete nalepit nějakou samolepku, která bude značit nějakou tu danou funkci, třeba osvětlení, vypnutí televize nebo něco podobného. Případně samozřejmě si můžete samolepku vytvořit nějakou svoji vlastní. Za mě teda tlačítka Flick druhý generace, tak jsou velmi šikovný vychytávky do chytrý domácnosti. Já jsem upřímně vůbec nevěděl, že něco takového existuje, ale dává to velký smysl, protože jak jsem říkal, ne vždycky chcete využívat nebo používat chytrou domácnost čistě skrze nějakého hlasového asistenta. Tenhle set vyjde na nějakých 3500 korun, tedy 133 eur. Není to určitě levný, ale když si s tím pohrajete, jde s tím vymyslet spoustu věcí, jenom si teda dejte pozor na to, jestli to podporuje vaši chytrou domácnost, jak jsem říkal, je tam Philips Hue, je tam IKEA, ale třeba takový chytrý žárovky nebo chytrý LED pásky od Hue, tak ty tam zatím bohužel nejsou. Jako produkt číslo 2, tak tady mám konečně tenhle bizarní chytrý náramek. A proč ho nazývám bizarním, tak je z toho důvodu, že vidíte, je trochu větší, a to proto, že v něm jsou zabudovaný bezdrátový sluchátka. Ty se vyndávají tím způsobem, že takhle stisknu a můžu začít vyndávat. Jedno, druhý, potom když si dám do ucha, tak sedí velmi příjemně, váží nějakých jenom 3,6 gramů, což jsou, myslím, že jedny z nejlehčích bezdrátových sluchátek na trhu, protože i AirPody váží nějakých 4 gramy a co jsem se koukal na různé statistiky, tak by to měly být fakt jedny z nejlehčích. V uchu sedí příjemně a hrajou taky velmi dobře, jako podobný zvuk jako nějaký Samsung Galaxy Buds, dá se říct, že takhle bych to nějak mohl přirovnat. Takže má to v sobě sluchátka a tohle teda slouží jako samotný chytrý náramek. Ten chytrý náramek, no, posuďte sami, je to velký chytrý náramek, který asi bych si jen tak nepořídil, protože na té ruce je fakt velký, ale nápad je to zajímavý, protože většina lidí stejně používá buď to nějaký chytrý hodinky, nebo nějaký chytrý náramek, aby si třeba měřili ušlý kroky, plus používají často nějaký bezdrátový sluchátka, takže dává smysl nějaký takovýhle zařízení spojit dohromady, abyste nemuseli mít dvě různý zařízení, ale měli to dvě v jednom, takže smysl to dává, ale z praktického hlediska nevím. On výrobce AirPower, který tenhle chytrý náramek Fairbuds společně s bezdrátovýma sluchátkama vyrábí, tak tomu udělal i relativně pěknou aplikaci, kde máte všechno hezky přehledný, ušlý kroky, spálený kalorie, tepovou frekvenci a tak podobně. Samozřejmě to můžete využívat i ke sportování, máte tady různý režimy, běhání, jízda na kole a podobně. A samozřejmě máte možnost i přímá notifikace z Messengeru, z Facebooku, to funguje taky velmi dobře, i příchozí telefonáty. Ale chytrý náramek si myslím, že to není zrovna úplně elegantní. Kdybyste s tím chtěli cvičit, asi kdybyste chtěli trošku víc ohýbat zápěstí, tak vám to trochu bude překážet. Stejně tak displej je takový ani ne za stolik roztáhlý, je to takový malinkatý displej, který se docela i špatně ovládá. Najdete na něm samozřejmě všechny potřebné informace, které asi od chytrýho náramku potřebujete, ale takovej Mi Band 5 si myslím, že je výrazně praktičtější. Vás určitě zajímá cenovka, tak na oficiálním shopu se náramek Fairbuds prodává za 4000 korun, tedy 150 eur. Chtěli to k nám dovážet i kluci z Miliky, k nám do Česka, ale nakonec se rozhodli, že to dovážet nebudou, protože, jak říkám, není to zase tak povedený kousek, který bych upřímně vám chtěl nějak doporučit. Spíše to zajímavost, je zajímavý, jak chtějí skloubit i bezdrátový sluchátka s chytrým náramkem, ale chtělo by to ještě doladit pár detailů, určitě tu velikost, protože tohle zkrátka nikdo nosit nechce. Ale ta cenovka si myslím, že je opodstatněná, protože ty sluchátka zní dobře, když tomu dáte ještě relativně kvalitní chytrý náramek, tak to je taky nějaká tisícovka navíc. Takže ve výsledku, kdybyste se kupovali odděleně, tak to vyjde taky třeba na 3000-3500 korun, takže cena je tady opodstatněná. Uvidíme, jestli se podaří nějaká generace číslo 2, která by na tom byla lépe. Na místě třetím, tak tady mám tuhle multifunkční karabinu od značky GPCA, je to zkrátka tuším pro GP Carabiner a je to další takový nástroj na přežití. Mně se vždycky tyhle nástroje hrozně líbí v tom, že oni jsou promyšlený do posledního detailu a na takovýmhle malým nástroji tak najdete několik třeba i dokonce desítek vychytávek, různý třeba otvíráky, šroubováky, různý nástroje, my se na to pojďme podívat. První zajímavá věc je, že když si odšroubu tuhle část karabiny, tak zde potom najdu takovou malou mezírku, která má nějakých 5,5 mm na 3 mm a já si tam buď to můžu schovat nějaký třeba psaní, nějaký kód od Bitcoinu, kdybych se chtěl dostat ke svý peněžence, můžu si tam schovat nějaký prášek, můžu si tam třeba schovat kamen pro vytvoření ohně, cokoliv vás zrovna napadne a cokoliv se tam vejde. Na druhé straně tady mám otvírák, buď to třeba na kolu, nebo samozřejmě na pívko a plus to může sloužit tak, že můžu vyndávat dřebíky, když si to postavím takhle a zapřu toho nějakou desku, tak já můžu takhle vydlabávat dřebíky, takže na to se to taky může hodit. Na spodní straně tady vidíme, že máme nožík a ten nožík je relativně krátký, ale přišel jsem na to, že přesně tak akorát, abych s ním rozbaloval různé krabice, různé balíčky, fakt takováhle velikost je právě na ty třeba kartonové krabice úplně ideální, takže
Nožík šikovnej, samozřejmě si ho doporučuji nabrousit. Z výroby moc nabroušený není. Co tady máme dál? Tady máme dva šroubováky. Máme tady jeden křížovej Philips, který dneska používá hodně zařízení. A potom tady ještě ze strany máme další šroubovák a to je klasický plochej. Celá karabina jinak modulární valení, potom máte ještě i takovýhle imbus a s ním si dokážete tuhle celou karabinu rozebrat, plus si tady třeba dokážu vyndat tady tohle víčko a navlíknout si tam přes tohle očko, navlíknout si tam klíče, ale stejně klíče si tam můžete dát tímto způsobem úplně jednoduše a poslouží to taky výborně. Myslím, že na Indiegogo pořád běží kampaň, takže si ji taky můžete předobjednat mezi prvníma a vyjde na nějakých 880 korun, tedy 33 euro. A jak vidíte, tak mi přišla v takovýmhle pěkným dárkovým balení. Teď tady mám další produkt z Indiegogo od značky Divum, kterou už jsem vám párkrát představoval. Oni dělají reproduktory třeba se zabudovaným displejem, takže vy si na něm dokážete zobrazit různé notifikace z Instagramu, z Facebooku, dokáže posloužit jako budík, můžete si v rodině na něm zanechávat nějaký hlasový zprávy a tak podobně. Takže zajímavý reproduktory. A teď vydali tenhle, dá se říct, displej. Už to není reproduktor, je to displej, který má 32x32 pixelů, tedy dohromady 1024 pixelů. A jak to výrobce propaguje tuhle věc, tak je tak, že vám se to skvěle hodí do auta, někam na zadní sklo, v balení máte takovýhle držák a máte tam i třeba napájení ze zapalování a když si to dáte na zadní sklo, nějak samozřejmě šikovně, abyste si nebránili ve výhledu, to by pak bylo hodně nebezpečný, no a právě třeba v Praze, jak každý hrozně spěchá, pořád vás vytrubuje, tak si tohle dáte na zadní sklo a když vás někdo naštve, jednoduše tam pošlete nějakou šikovnou animaci. Ty animace můžete buď to zvolit z aplikace, je jich tam hromada, a nebo si můžete vytvořit i animaci nějakou vlastní, třeba si tam udělat nějakýho fakáče nebo něco podobného. A vlastně to dokážete ovládat skrze Siri. Bohužel ne skrze Google Asistenta, ale skrze Siri si tam dokážete posílat různé animace, takže se nemusíte ani, nebo nemusíte vůbec koukat do telefonu, jenom čistě skrze hlas, případně třeba i přes chytrý hodinky, tak to zaktivujete. Těch možností, jak by ale displej Divum Pixel Max šel využít, tak je hromada. Dají se tam třeba nastavit takovýhle docela pěkný barevný animace, takže někam do studia, do nějakého herního studia nebo nějakých třeba podniků, tak by to mohlo vypadat hezky. Nebo když máte nějakou večerku, můžete tam dát takovouhle animaci open, dáte si to za výlohu a takhle zobrazujete, jestli máte otevřeno nebo zavřeno. Plus, jak jsem říkal, ta aplikace má spoustu užitečných funkcí, jako je třeba mixer, když tady něco zkusím namixovat. Tak se to všechno zobrazuje na tom displeji, plus tam můžu třeba zobrazit i věci z kalendáře a těch možností je tady fakt hromada. Takže možnost, jak tenhle displej využít, tak je více, ale asi to nejzajímavější, tak bude právě si to dát na to zadní sklo u auta. Já ho teďko napájem skrze USB-C, ale má v sobě i baterii, která mu dodá 10 hodin šťávy, takže ho můžete používat i bezdrátově, ale když ho budete mít v autě, tak budete nejčastěji používat to napájení ze zapalování, kde vždycky, když zapnete auto nebo chcípnete auto, tak podle toho se vypíná nebo zapíná displej. Vyjde na 1300 korun, tedy 50 eur, už se nepořídí na Indiegogo v té crowdfundingové kampani, ale na jejich oficiálním shopu a je to spíš fakt jenom taková vymoženost pro lidi, co by chtěli mít nějakou menší machrovinku v autě. Tak jo, tohle byla teda pátá epizoda naší série GeekTech, doufám, že se vám líbila, dejte mi vědět do komentářů, který produkt byl pro vás nejzajímavější a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau čau.